Vítejte, vítejte u děsu plného speciálu. Čau Matěji, čau Honzo. Čau. Ahoj. Honzu možná neznáte, ale my jsme si museli na tenhle speciál pozvat opravdového odborníka, řezníka, vévodu z Bubákova, krále hnicího masa, generála slasherových pěšáků a šamana, co ohlodal kosti všech žánrových klasik. Říkám to správně, Honzo? Asi nejsem úplně jistý, jo, ale jako takhle dlouhý představení a takhle ostrý jsem snad ještě nikdy neměl. Ale já myslím, že jsi napsal knížku, že můžem. Jo, dobře, díky. Ano, ano. Jeden z důvodů, proč to natáčíme, samozřejmě nejen, že jsme napsali knížku, ze kterou nám Honza velmi vydatně pomáhal, ale protože my křtíme na projekci Vymítače ďábla v Aeru. Možná to tam stihnete, možná ne, to záleží na tom, jak rychle tohle sestříhám. Ale Vymítač samozřejmě slaví 50 let od premiéry a to je víc než pádný důvod udělat k němu konečně speciál. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak bych chtěl poprosit Honzu, aby se tak nějak stručně těm divákům představil, hlavně co se týče té jeho náklonnosti pro horory. Ale tak co se týče náklonnosti pro horory, tak ta začala poměrně brzo v útlém dětství, kdy vlastně jako většina z nás, že jo, člověk viděl něco, co neměl a vlastně v době, kdy jakoby video nebylo běžnou komoditou a pořádaly se různý sleziny, tak já jsem po nocích strašně rád vylízal z postele a koukal zpoza gauče, na co se večer dospělí dívají. A vlastně ovlivnilo mě to natolik, že jsem to potom začal vyhledávat a jako poměrně brzo jsem viděl filmy jako Věc, Noční můru v Elm Street nebo právě Vymítače ďábla, takže to ve mně jakoby rezonovalo natolik, že už jsem u toho žánru zůstal natrvalo. No. No, když už se zastavujeme u toho Vymítače ďábla, tak my vždycky, nebo ne vždycky, ale rádi začínáme ten speciál tím, že vzpomínáme na to, kdy jsme ten konkrétní film viděli. Mm-hmm. A tady musím říct, že jsem byl docela ostuda, že jsem to viděl až poměrně dospělej a viděl jsem jako první tu obnovenou verzi, tu, do které už byly přidané scény, tu, kterou Friedkin vlastně udělal i trošku podle těch původních plánů a přání autora knižní předlohy, takže byla tam i ta proslulá pavoučí chůze po schodišti a pár jakoby upravených, restaurovaných scén. Ale jako líbilo se mi to, vystrašilo mě to úplně bláznivě, i když jsem byl dospělý, až jsem byl šokovaný, že takhle starý film, v podstatě už profláknutý, když jsem viděl z něj otevřený citace v jiných filmech, dokonce i napříč žánry, že mě to pořád ještě dokázalo takhle převálcovat. Já jsem měl jeden čas takový telecí období, že jsem nekoukal na filmy, které byly natočeny před Star Wars a Vymítač ďábla bohužel spadal do tohohle. Sice jenom o fous, ale bylo to tak, takže jsem to opravdu viděl až někdy, myslím, že to bylo v rámci projektu 100 nebo tak. Ale bylo mi přes 20 a stejně jsem z toho teda měl solidní husinu. Já jsem to viděl podle mě v podobné době a v podobném věku, ale neviděl jsem to na projektu 100. Na poprvé jsem to zaznamenal právě, když to tehdy šlo do kin, právě nějaká ta obnovená premiéra té restaurované verze nebo té režiserské verze, ale k tomu filmu jsem se dostal o něco později. Takže nemůžu říct, že bych k němu měl takový ten vztah toho dětského děsu nebo něčeho podobného. Už jsem na něj koukal v době, kdy jsem měl horory nakoukaný, kdy mě ten žánr ještě opravdu hodně bavil. Takže spíš než jako na děsivý snímek jsem na to už opravdu koukal jako na tu klasiku, kterou jsem si chtěl v té hlavě rozebírat, co tam funguje, jak to funguje a vyzobávat si vlastně ty scény, které byly citované úplně všude, včetně Scary Movie 2. A vlastně jsem si to užil, ale už jsem se to asi neužil tolik na té divácké úrovni, protože jsem se k tomu dostal malinko pozdě. Ale já jsem to viděl, nedokážu říct přesně v jakým věku, ale každopádně bylo to mezi 10. a 12. rokem a bylo to díky nějakému nočnímu vysílání na ČT2, tehdy to bylo uváděné jako Exorcista, ještě z titulky. Takže vím, že v noci jsem na to koukal, rodiče spali, takže jsem toho využil. A vím, že v té době jsem se docela nudil při té první polovině, jo, než došlo na to vymítání. Ale jako, jakmile došlo na věc, tak vím, že jsem byl zařezaný v sedačce, ani jsem nedutal. Jo. A to je třeba jako kouzlo toho filmu, že když se na něho člověk dívá znovu a znovu, tak tam jakoby
vyplývají nové a nové věci, další a další konotace. Jo, je fakt, že ten film zůstává aktuální prostě těch 5 dekád po svém uvedení. Jo, takže zas na druhou stranu byste možná měli jakoby tu výhodu, protože já třeba postupně zjišťuju, že některé filmy, i když je vidíte v tom útlém věku, tak prostě nejsou hodné vidět v tom útlém věku a to prostě z toho důvodu, že v tom věku nepochopíte ty konkrétní motivy, jo, konkrétní prvky, o kterým tam vlastně v tom filmu nějakým způsobem jde, jo, což byl třeba opravdu jako můj případ Vymítače ďábla. Tak je asi pravda, že zrovna tenhle ten film je takovej, není zdaleka tak divoký jako ta věc a podobné věci, ke kterým se člověk dostane jako děcko díky televizi a chce to trošku víc té pozornosti, kterou člověk v těch 10 letech úplně nemá, chce vidět i monstra. Takže možná, že právě i to, o čem si budeme povídat z toho Vymítače ďábla, udělalo tak zajímavý film, protože to byl dospělý horor pro publikum, který se nebojí být trošku náročnější, ačkoliv to třeba mnoho z těch lidí, kteří mířili do kina v těch 70. letech, vůbec netušilo. Je to tak, no, malej Honza za gaučem možná taky netušil, ale já s Hladem minimálně jsme k tomu asi přistupovali už jako k nějaký ikoně žánru. Ani jeden z nás, jak tady sedíme, nebyl v roce 1973 na světě. Takže nemohl zažít tu obrovskou mánii, která se kolem tohohle filmu strhla. A ono se vždycky říká, že první blockbuster byly Čelisti a pak tam samozřejmě máme ty Star Wars. Ale on už ten Vymítač ďábla vydělal obrovský peníze. Samozřejmě ne proto, že by to ustanovovalo nějaký pravidla blockbusterů, a že to spustilo skutečně tu globální kontroverzi a já myslím, že v Hollywoodu se hodně drbali na hlavě, že jako proč jsme to zkoušeli doteďka jenom s těma brakovýma hororama, když tohle vyloženě tady leželo, jen to zvednout, jen to natočit. Samozřejmě ta kniha vyšla jenom pár let před premiérou, Hollywood se ji chytil poměrně rychle, ale nikdo nemohl tenkrát tušit, co to způsobí a že nějaký exorcismus, nějaký vymítání ďábla se stane tak divácky vděčnou a populární věcí a že se to povede Williamu Friedkinovi uchopit způsobem, ze kterého čerpá celý jeden subžánr dodnes. Byl to vůbec první vymítačský film nebo nebyl? Hele, pokud je o filmy, o vymítecký filmy, jako je známe dneska, tak v podstatě jo, jakoby exorcismus jako takovej, včetně jakoby posednutí démony, vymítání démonů, se objevoval v kinematografii už dávno předtím, a to zejména v Evropě, což předpokládám, že to dost možná bylo dané i tím Hejsovým kodexem, který jakoby neumožňoval nějaké amorální věci. Že? Tomu vlastně nahrává i rok 1968, kdy ten kodex, kdy se od něho upustilo a začaly vznikat jak filmy jako Rosemary má děťátko nebo Noc oživlých mrtvol. Ale třeba jako vymítání jako takové, s tím se můžeme setkat v takových raných prototypech nansploatačního směru. Třeba filmy jako je Matka Johana od andělů, což je polský film z roku 1961, kdy kněz vlastně putuje do takového zapadlého kláštera, kde je sestra, která je posedlá ďáblem, on ji tam přijede vymítat. Nebo samozřejmě Ďáblové Kena Russella z roku 1971. Případně jakoby do určité míry s trochou nadsázky vlastně můžeme říct, že posedlost jako takovou tematizoval i Roman Polanský v Hnusu z roku 1965. Ale jinak jakoby byl to fakt až ten exorcista, nebo teda Vymítač ďábla, který jakoby ustavil určitý pravidla, nastavil ty mantinely, které vlastně vidíme dodnes. Tím, že byl právě tak komerčně úspěšný, tak se považoval jako ta subžánrová, považoval se za tu subžánrovou formuli. Jo. Proto do dneška vidíme motivy, jako je levitace, nepřirozené ohýbání končetin, případně znetvořené obličeje, samozřejmě zvracení hrachové polívky a různé další tělní tekutiny. Jo. Ty se staly takovými základními mantinely toho celého subžánru. Ale vlastně nebyla to jenom ta Friedkinova sugestivní obraznost, ale i míchání psychologických prvků s nadpřirozeném, které se dále kopírovaly. Jo. Takže vlastně v základu my máme nějakou posedlou osobu, což je nejčastěji dítě nebo nějaká žena. Dost často to bývá těhotná žena,
U ní se tematizuje prostě naivita, která je v kontrastu s tou nečistou bytostí, která vlastně invazivním způsobem pronikne do toho jejího těla. A vlastně ona pod vlivem toho, této cizí entity jakoby propadá hříšnému chování. Což je teda mimochodem jakoby prvek, který vychází už ze středověku, protože ve středověku se věřilo, že tato posednutí je způsobené tím, že ta daná osoba hřešila. No. Nicméně právě tady ta rostoucí bezmoc té posednuté osoby jakoby brnká na základní lidské strachy, jako je ztráta kontroly vlastně nejenom nad svým tělem, ale i svým životem. Tím, že vlastně bližní často nemůžou žádným způsobem pomoci a i ty jsou často z rozvrácené rodiny a vlastně jedinou naději na nějakou záchranu je prostě duchovní autorita, která je přizvána, ale i ta dost často bojuje prostě s vlastní vírou a nějakému naplnění dojde skrz ten exorcismus. Takže tam máme jakoby několikeré protiklady, jo, vnitřní konflikty, které jsou vlastně motivy, které tu provází celý subžánr do dneška. Můžeme to vidět prostě i ve filmech, které vyšly letos. Určitým způsobem se tam objevují, i když se variují. Máme to... sakra. Jak je to český? Nemluv se mnou. Talk to me? Hele... No, já myslím, že to ještě nemá český název, protože to tady oficiálně... No, jo, běželo to v kinech, ale... Asi mluv se mnou. Je to ta A24. Vidíte, že Honza mluví jako kniha, proto jsme si ho taky pozvali. A my se teď dostaneme ke knize, která stála u začátku Vymítače ďábla. Jmenuje se taky Vymítač ďábla a napsal ji William Peter Blatty v roce 1971. Byla vydaná a... Dostali jsme ji, dámy a pánové, díky výhře v televizní soutěži. On totiž... Choďte do Azitkvízu a budete psát hororový klasiky. Ano, ano. On totiž byl, měl dost hluboko do kapsy a když tuhle soutěž zázrakem vyhrál, tak když se ho ptali, co s těma penězma bude dělat, tak říkal, že asi napíše nějaký román. A skutečně mu těch 10 000 dolarů umožnilo na čas odložit všechno ostatní a soustředit se jenom na to psaní. No, psaní mu teda možná šlo, ale rozhodně nemu šlo prodávání té knížky, která v těch knihkupectvích neudělala žádný virvál. Ale pak se na něj usmálo štěstí už po druhý. Po té soutěži se samozřejmě dostal do televize, aby mluvil trošku o svém románu a přišel do televizní show, ze který se ostatní hosté z nějakých důvodů omluvili. Ale vysílat se muselo, takže moderátor tam měl Williama Petra Blattyho na 45 minut. A to je samozřejmě krásný čas. A vzhledem k tomu, že to byl člověk, který ho prakticky nikdo neznal a vůbec nebyl slavný, tak se mohli bavit jenom o té knížce. A on si udělal velký promo a evidentně to zaujalo, zaujala ta kontroverze a z knížky se stal nakonec velký bestseller, takže stačilo se dostat do televize a doufat, že všichni ostatní budou nemocní a najednou to všechno šlo. A když to byl bestseller a úspěšná knížka, logicky se ozval Hollywood. Tak, já to tady mám teď napsaný, že to skoro zní, jako že on si mohli vybírat, kdo to bude točit. Ale on spíš snil asi. Ano. Studio mělo samozřejmě celou řadu nápadů. Chtělo Stanleyho Kubricka, chtělo Artura Penna, byly tam i další jména. Ale celá řada režisérů to odmítala, ať už protože měli zrovna na práci něco lepšího. Nebo se jim ta knížka, ne vždycky se jim nelíbila, ale báli se té reakce té veřejnosti, samozřejmě je to bohabojná Amerika a budeme si tady vyjmenovat celý zástupy jmen, ať už před kamerou nebo za kamerou, kteří od toho cukli, jednoduše proto, že se jim nelíbily ty témata v té knížce, nelíbila se jim ta exploatace, protože přece jenom ta protagonistka, ta malá holčička Regan, tak tam podstupuje jako hodně těžké zkoušky a celá řada lidí u toho prostě nechtěla být, nechtěla s tím být spojovaná. A pak přišel režisér, který měl podle mě největší koule v Hollywoodu vůbec. A byl to William Friedkin, čerstvý držitel Oscara za francouzskou spojku.
A to byl ten, o kom Blety snil úplně nejvíc a Friedkinovi se tohleto zalíbilo. Kontroverze se vůbec nebál, ten člověk byl trošku, nebo asi byl to vlastně hodně blázen, jo? A byl hlavně šíleně paličatej, takže je možný, že to bral jako výzvu, ale každopádně to bral jako film, který asi je schopný on natočit navzdory tomu, že tušil, že to nejspíš nebude mít vůbec jednoduchý. A jednoduchý to teda nakonec vůbec neměl, ale v podstatě se k tomu filmu dostal asi ten nejlepší filmař, který byl tehdy v dispozici. Samozřejmě Stanley Kubrick nebo Arthur Penn by byli výborní, ale Friedkin tady změnil celý hororový odvětví. Ty si to dobře podotknul, že on měl čerstvě Oscara. To znamená, že to nevyplývá jenom z té jeho povahy dělový koule a z toho, že byl opravdu ostrej, ale on byl tenkrát v pozici, kdy to studio a ty exekutivce mohl s těma jejich nápadama posílat do háje poměrně s rozeběhem. Tak mluvíme tady o novém Hollywoodu. Éra 70. let byla éra, kdy to hlavní slovo měli opravdu ty filmaři jako autoři. V podstatě úplný opak toho, co dneska třeba dělá Disney s Marvelem, kde ten film reálně nikdo nerežíruje a ovšem rozhodují manažeři, kteří mají každý den jiný blbej nápad. Tady prostě přišel režisér a mohl všechny poslat do hajzlu a dělat si, co chce. Ano, ano, this is cinema. Tak Matěj, můžeš nám možná trošku ještě vzít teď zákulisí výběru toho castingu, kdo všechno se tam kolem toho motal, komu to nakonec takzvaně spadlo do klína? Tak casting byl poměrně složitý, protože studio samozřejmě doufalo, že by z Vymítače ďábla mohl být i filmový hit, když už se i přes nějaký ty problémy stal tím knižním hitem. A doufalo, že do jedné z těch hlavních rolí uloví Marlona Branda, což samozřejmě dávalo smysl, Brando byl obrovská hvězda a mohl by z toho udělat hit, ale Friedkin ho úplně nechtěl. Paradoxně právě kvůli tomu, že to byla taková velká hvězda a on nechtěl, aby na sebe strhával tu pozornost. Ten film neměl být konec konců úplně o té jeho postavě a doufal, že sežene někoho jiného, takže Branda odmítl, což nebylo v jeho kariéře naposledy, podobně to dopadlo i v Žít a zemřít LA, takže tihle dva pánové na sebe neměli štěstí. Ale Friedkin chtěl, aby postavu toho kněze Merina, toho zkušeného vymítače, který na konci přijde do toho úchvatného záběru s tím světlem, všechny zachránit a docela se u toho zapotí. A není to úplně zadarmo, tak aby se ho zahrál Max von Sydow, švédský herec, velká herecká legenda. A ten na to okamžitě kývnul. Já myslím si, že svět má tohoto herce spojeného právě spíš, když nepočítáme Vymítače ďábla, s těma nějakýma náročnějšíma, umělecky hodnotnějšíma snímkama, třeba i z té Evropy, ale myslím si, že takováhle nabídka mu moc často na stole nemusela přistát, tak si to chtěl užít. A to je dobře. To no. Pak se objevil i v dalších žánrových věcech, třeba v Argentových, v Argentovu Vrah přichází v noci, což je podle mě jakoby výsledek toho, že se přichomejtl tady právě k Vymítači ďábla. Mimochodem, on tenkrát byl to natolik dobrý herec, že se vlastně nikdy nespadl do té škatulky hororového herce. Že prostě těch hororech byl, ale nebyl to, řekněme, Robert Englund samozřejmě. Mimochodem, taková zajímavá poznámka na okraj, to vlastně docela i hezky souvisí s tím Robertem, že Max byl tenkrát poměrně mladý ještě. A oni potřebovali, aby to byl ten zkušený vymítač a aby, když bude mít vedle sebe toho mladšího kněze, tak aby tam byl patrný ten věkový rozdíl a přemýšleli, jak to udělat. A vyrobili nebohýmu von Sydowovi vlastně na celý obličej latexovou masku, kterou potom tak jako skrabatili, aby ho postaršili o 10-15 let. A ten efekt je tak dokonalej, že potom von Sydow říkal, že když chodil na castingy po vymítačovi, tak mu celou řadu rolí nenabízeli, protože si mysleli, že je opravdu starší o 20 let, než je. Takže s tím chvilku bojoval, že skutečně není ten ctihodný kněz, ale že ve skutečnosti má tu kariéru ještě před sebou, což se nakonec samozřejmě ukázal. Tak, ale sehrát nějakou velkou zajetou hvězdu v podstatě asi šlo, už kvůli popularitě ty knížky a kvůli slávě režiséra. Mnohem větší problém samozřejmě bylo sehnat holku, která bude v té zásadní velké roli dělat opravdu šílené věci. Respektive byl asi problém přemluvit rodiče, že tohle to nebude film, který by udělal z jejich dítka nějakou hvězdičku, která by mohla dělat reklamy na Granko, ale že to bude trochu ostřejší.
A Friedkinovi se nakonec povedlo sehnat Lindu Blair. Ta měla maminku, která byla celkem ambiciozní, snažila se dostat jí právě k filmu a ukázalo se, že její dcera je taková jako docela drzá, docela divoká a v podstatě normální holka, žádná taková ta umělohmotná dětská herečka, ale trochu otravný dítě a nebyla ani prvoplánově nějak hezká nebo fotogenická a tím právě zaujala režiséra, protože potřeboval tohleto úplně obyčejné děcko. A Linda Blair se tady v podstatě stala bohužel herečkou jedné role, ale myslím si, že v tomhle případě jí to asi nějak extra nemrzí. No, Friedkin se určitě vybíral, říkal si, komu zničím dětství, tak pojď, holčičko, pojď. A když to, promiň. No, povídej. Ne, jenom když to zmiňuješ, tak vlastně zajímavostí je, že jednou ze zvažovaných hereček byla právě Jamie Lee Curtisová a když volali Janet Leigh, její matce, tak ta právě řekla, že o tom nechce ani slyšet, že dceru nepustí k natáčení takového filmu. Nicméně nakonec byli překvapený, jak velký hit z toho filmu byl. A Jamie Lee Curtis nedávno vzpomínala na to, že si ten film právě z toho důvodu pustili na její 15. narozeniny. A i díky tomu věku, v jakém to viděla, byla z toho filmu traumatizovaná několik let. Prostě na několik let. No. No tak no. Jako, ale zase dává asi smysl, aby Janet Leigh, která hrála v Psychu, odmítla poslat svoji malou dceru na natáčení dalšího hororu, že? Já myslím, že každý rodič, který si přečet kus toho scénáře, tak si říkal, že svoje dítě nemůže tomuhle vystavit. Ale maminka Lindy Blair skutečně byla ambiciozní. Já si myslím, že to je přesně ta maminka, co s tebou objíždí konkurzy na to Granko, aby tě upíchla už ve 3 letech a zajistila se na důchod. Ona dokonce přistihla ty agentury, že na některé ty konkurzy vůbec tu Lindu neposílej, protože právě není tak prvoplánově hezká, není to ten blondětej andílek s lokínkama a s modrejma očima. Takže nakonec je obešla a jela na ten konkurs vlastně osobně. A možná, že tam ta Linda Blair ani nechtěla bejt, takže možná, že nechci říct, že ten konkurs sabotovala, ale byla taková přidrzlá a byla ve správný okamžik na správném místě, protože Friedkin zrovna něco takového potřeboval. Tohle byla role, kde nemůžete nějakou způsobně vychovanou holčičku, co se narodila se stříbrnou žičkou v puse, předělat do té rebelující démonem posedlý holky. Všichni víme, že se zvířatama a s dětma se natáčí nejhůř a dostat z nich ten herecký výkon, pokud k tomu vyloženě nemají už nějakou dispozici, tak je neuvěřitelně těžký. Takže tam si myslím, že bylo zásadní, že Friedkin hledal někoho, s kým nebude mít tolik té práce, že už na tom konkurzu uvidí ten potenciál. Tak a samozřejmě je nutný zmínit v neposlední řadě Ellen Burstyn, což byla tehdy neúplně známá herečka a proto taky nebyla první volbou pro roli maminky té posedlý holčičky, ale z různých důvodů, což většinou asi byla buď práce, anebo velká neochota pracovat a takhle šíleným tématu, odmítli Audrey Hepburn nebo Anne Bancroft, ale Ellen Burstyn věděla, že to je vlastně její životní šance. Takže se nechala na place regulárně terorizovat režisérem. O čem si teďka budeme vyprávět, protože když točíte s Williamem Friedkinem, tak je to teror. Ano, nejlepší naše speciály jsou o těchto hororových natáčeních, a teď nemluvím o žánru, ale mluvím o tom, co všechno se běhne, ať už vědomně nebo nevědomně na takovémhle place. A to jsou ty historky, které teď můžeme klidně natáhnout na nějakých 20-30 minut, protože to je to maso, kvůli kterému tu dneska jste, i když o tom třeba ještě nevíte. Ellen Burstyn měla normálně mediální kampaň za to, aby tu roli dostala. Ona jako zhubla 20 kilo a dávala inzeráty do novin, do Variety a hnala nějakou tu fandovskou základnu, že prostě, hele, musíte tady zvonit na dveře těch producentů a posílejte Williamu Friedkinovi dopisy, že chcete mě. Prostě byla to taková kampaň, neříkám, že nevídaná do té doby, ale prostě nestávalo se to tak často. A nakonec skutečně uspěla. Ale myslím si, že kdyby věděla, co všechno jí čeká, že by si to ještě ráda rozmyslela. Tak, no, když teda jako řekneme, že si při natáčení v jednom záběru pohmoždila kostrč, tak to je samozřejmě nepříjemný, ale za chvilku se dozvíte, že se tam děly mnohem horší věci a že zranění
je v podstatě ještě fajn oproti tomu, co potkalo jiný další lidi. Linda Blair si poranila páteř, ne nějak samozřejmě tak, že by skončila na vozíku, ale asi o tom do dneška ví. Pak tam byl Jason Miller, ten schytal takový ten extrémní proud blitek přímo do ksichtu, což Friedkin samozřejmě chtěl, protože toužil po autentických reakcích svých herců a neváhal kvůli tomu být i sám fyzický, třeba tím, že profackoval Williama O'Malleyho, což byl skutečný kněz, který na tom place se taky pohyboval a režisérovi připadalo, že je málo vyděšený, takže mu párkrát jednu vypálil. A aby se nenudili ostatní, tak běhal po place, měl pistoli se slepýma nábojema a když mu připadalo, že je tam podezřelý klídek, tak začal střílet do vzduchu. Takže ano, Jason Miller, v 70. letech. Jason Miller, což byl další z těch herců, klasicky vzdělaný herec, tak říkal, já jsem studoval herectví a umím se vyděsit, já umím hrát, nemusí mi tady někdo střílet slepejma nábojem a za zadkem. A dokonce to šlo tak daleko, že Max von Sydow, vždycky, když přišel na plac, tak normálně uplácel ty členy toho štábu, aby mu říkali, kam si tentokrát Friedkin schoval bouchačky. Aby aspoň věděl, kde mu to začne střílet. Že to bude v téhle scéně a že to bude zleva. Aby už o tom věděl a mohl se vyděsit, ale zase ne úplně moc. Takže si představte takovýhle plac. Ale zároveň, Matěj už to zmínil, 70. leta, nový Hollywood, autéři, prostě režisér je absolutní totalitní king. William Friedkin, když na to vzpomínal, ještě relativně dávno opustil nás, je to ještě čerstvý, v podstatě před pár týdny, před pár měsíci, budíš mu země lehká, ale až do poslední chvíli byl ostrej, jak ta nejostřejší tuška v penále, všechno si skvěle pamatoval, takže chodil do podcastu a tam hýřil historkama. A zároveň samozřejmě přiznával, že to, co jemu v 70. letech prošlo, tak nemělo nikdy projít nikomu a že byl trošku hovado. A že je samozřejmě rád, že to všechno klaplo, všichni to přežili a nakonec z toho byly nesmrtelný nadčasový klasiky. Ale to, co se tam dělo, teda to bylo ostrý. A v tom tkví právě to kouzlo toho filmu, fakt jakoby ta autenticita, jako nenadarmo se říká, že kdyby ten film vznikl o 10 let později, tak už nikdy nedosáhne prostě takové síly, jakou má. Tak já třeba jako řeknu, a že já samozřejmě. Vymítačský filmy mě obecně tolik neberou, protože vlastně všechny jsou víceméně variace právě na tenhle ten. A ten Vymítač ďábla díky těm 70. letům a tomu tvůrčímu týmu je takový mnohem fyzičtější, takže neříkám, jako je tam cítím ty zranění těch hereček a podobně, a ani to blití do toho ksichtu, ale fakt jako u toho mám pocit, že se koukám na velmi nepříjemný film, který neříkám, že se mohl stát, ačkoliv film Blety se inspiroval skutečným vymítáním, ale je takovej jako podle mě mnohem působivější než cokoliv, co následovalo potom, protože je to takový hutnější. Vždycky samozřejmě chválíme ty analogový horory, že je tam všecko těma praktickýma efektama a tak podobně. Ale tady je ta přidaná hodnota i v tom, že oni spoustu věcí dělali poprvé, nebo jako byly to nevyzkoušený praktický efekty, triky, tak jako Richard Donner o pár let později musel vymyslet, jak dostat Supermana do vzduchu, aby to nebylo teda úplně trapný a nakonec se mu to povedlo. Ale byla tam taky celá řada jako špatných nápadů a Christopher Reeve tenkrát mohl skončit vedví omotaný někde kolem Sochy svobody, když je napadlo, že ho pověsí na helikoptéru a budou to opravdu zkoušet, jako že bude lítat. Tak i tady byla celá řada věcí, které byly hrozně nebezpečný a ty natlučený kostrče a pohmožděný páteře, tak ty tam nejsou omylem. Tam prostě jako si řeknete OK, tak ta holka bude levitovat a tahle postel bude se jako strašidelně třást a pak tam celá místnost vybuchne a všechno se tam převrátí vzhůru nohama. No a pak to musel někdo zkusit udělat, ale protože to pravděpodobně zkoušel poprvé v životě a poprvé v kariéře, tak tam docházelo k určitým nehodám a jakkoliv to bylo pro slávu filmu, tak prostě to natáčení nemělo daleko k tomu reálnému hororu. Jestli můžu, já bych navázal ještě na Matěje s tou fyzičností. Já si pamatuju, a v podstatě ta scéna na mě působí vždycky, ale jak tam vymítají potom z regán toho démona,
Vlastně Friedkin jakoby tu hrůzu zaměřuje na to jedno místo, které se odehrává uvnitř toho pokoje. A právě vždycky, když oni tam vstoupí, tak jde vidět, že jim stoupá mráz od úst, že je tam opravdu zima a vlastně on dosahoval tohoto efektu tím, že tam na ně pouštěl prostě chladící jednotky, kde tam bylo opravdu v té místnosti jak v mrazáku. A já třeba za sebe můžu říct, že díky tomu, kdykoliv ten film vidím, tak opravdu jako se mě chytá chlad, jo, ježí se mi opravdu všechny chlupy na těle. Takže ono fakt tady tyhle ty hovatské metody mají něco do sebe. Z trochu nadsázky řečeno. No, tak jako zima tam určitě byla, ale zároveň tam bylo velký vedro, protože se muselo nejenom chladit kvůli atmosféře, ale i svítit kvůli kamerám. Takže aby se to všechno jako zvládalo, tak to bylo celkem náročné. Často se muselo všechno vypnout a prostě se počkat, až se ty stroje uklidnějí. A to byl asi jeden z těch důvodů, proč natáčení trvalo 224 dní a ne původně plánovaných 80. Studio mělo určitě radost. No, tak ta klimatizace byla nějaká průmyslová a ve chvíli, kdy oni začali svítit, tak samozřejmě v té místnosti se začala zvedat ta teplota, takže ta klimatizace jela na maximum a pak to dospělo do bodu, kdy ty věci šly proti sobě a nemohlo to vydržet, takže vyhodili pojistky a pak museli půl dne čekat na elektrikáře. Takže asi to bylo veselý. Na druhou stranu, ano, skutečně to v té scéně cítíte. Dneska by se to vyřešilo jednoduchým digitálním efektem, ale pravděpodobně by to nebylo takhle sugestivní. Takže všecko zlý je pro něco dobrý. Já teda musím říct, že asi tenkrát chtěl bych vidět, co běželo v hlavách těm exekutivcům, který občas přišli na ten plac. A viděli, co se tam, viděli, co se tam děje, že tam William Friedkin běhá s pistolí a že tam někdo vaří hrachovou polivku, ale není to catering. Ale je to na to, aby prostě skrz nějakou trubičku, která je šikovně schovaná za krkem, tak malá roztomilá holčička, namaskovaná k nepoznání do démona, tak aby tou hrachovkou vohodila jednoho z hlavních herců, který mu to původně mělo přistát někde na hrudi, ale samozřejmě William Friedkin, lišák jeden, tak pohnul tou hadičkou těsně předtím, než zařval akce. A výsledek můžete vidět ve filmu, je samozřejmě famózní. A to překvapení na té Millerově tváři je dokonale čitelný. Tak, ale to jsme se vlastně bavili o tom, co se natáčelo ve studiu, respektive v mrazáku. Ale Magor Friedkin potřeboval i ven a tam se děly ještě divočejší věci. A vyrazil se rovnou do Iráku, protože kam taky jinam, že jo? V 70. letech to samozřejmě nebyla, byla asi podobně přátelská země vůči Americe jako teďka. A přijel tam člověk, který chodil k památkám a házel tam mrtvoly zvířat, protože doufal, že na ně naláká supy, aby měl hezký záběry těch ptáků. Takže když se to zjistilo, tak mu řekli, že takhle to úplně fungovat nebude. A do toho natáčení byla přizvaná i armáda, která vlastně ho měla doprovázet a dohlížet na to, aby neprovedl nějakou další šílenost. Podle mě ho měli chránit, protože v té vesnici, která byla vedle těch památek, tak se začalo šířit, že tam prostě běhá nějaký divný Američan, že tam rozhazuje mrtvoly a obětuje to tam těm bohům a démonům a že to by se teda mělo zarazit. Takže Duff už se tam chopil sudlic. A celý to musela rozehnat ta armáda a ty vojáci tam pak radši chodili s ním, aby tam nedošlo k nějakým dalším nepřístojnostem, přesně. Tak, ale nebylo to zadarmo, on se jim odvděčil a naučil je, jak se vyrábí umělá krev, což se v armádě asi moc nehodí, ale je dobrý to vědět. A já myslím, že se to může hodit jako nějaká diverzantská taktika. Bůh ví k čemu všemu tam William Friedkin přispěl, ale to radši nebudeme rozebírat. Tak, ale do Iráku vyrazil kvůli tomu, aby trošku nám víc řekl o tomu titulním ďáblovi, respektive v tomhle případě démonovi. Jak se zjistí, tady se nepracuje nebo nebojuje se satanem, ale bojuje se s bytostí, která se jmenovala Pazuzu. A je to taková charismatická socha velmi děsivého monstra, který právě pochází nebo má pocházet z tohohle toho místa. A vymyslet to byla taky docela sranda, myslím, pro ty filmaře. No hlavně tady, to by nám mohl Honza určitě popsat, tady došlo trošku k rozkolu s tím autorem té předlohy, protože v té knížce je všecko hezky popsaný a je to tam skoro až návodně, je tam do detailů ten exorcismus a ty knězové, ty knězi tam prostě spolu vedou dlouhý debaty,
ve kterých se samozřejmě osvětluje celý to pozadí, je to trošku i ten manuál toho vymítání a je tam věnovaná poměrně značná pozornost i tomu démonovi. Ale Friedkin si usmyslel, že nechce z diváků dělat idioty, že jim to nechce všechno přežvejkat a že přece jenom ten filmový tvar nevyžaduje tolik vysvětlovaček a pořádně to seškrtal. A o tom oni se na place, protože tam ten Blety taky docházel, tak se o tom poměrně často hádali, protože on najednou viděl, že ty postavy mají kratší dialogy a že celá řada věcí tam chybí a podle něj samozřejmě klíčových věcí, kvůli kterým se pak ten děj trošičku rozpadá. Tak ono jakoby už jenom to jméno toho démona vlastně vypadne z filmu a pokud jde o filmovou sérii, tak myslím, že poprvé padne až ve druhém díle, kdy má víc prostoru, je tam i nějaký jakoby putování toho démona. Ale ona Regan tam, myslím, v jednom momentu sama říká, že je ďábel. Jo? Takže on určitý rozkol jakoby nastal už tady tímhletím, nehledě na to, že právě tím, že Friedkin odstranil tady tyhle ty dovysvětlující dialogy a vlastně nahradil je i trošku odlišným vyzněním toho filmu, tak se víceméně oba dva rozkmotřili a přestali se bavit. Nevím ani, jak dlouho vlastně to jejich rozkmotření trvalo, jestli nakonec našli společnou cestu, ale mám za to, že po vydání právě té rozšířené verze Blaty jako takový už byl spokojený, protože přece jenom to vyznění toho konce je trošku veselější, je o tom, že prostě otec, ne Merin, ale otec Karas ano, najde jakoby tu svoji víru zpátky. Jo, je tam vlastně to jeho konečné absolutorium, které tam dostává dole pod těma schodama. Takže jakoby má to trošičku, dejme tomu, nechci říct happy end, ale jakoby, opravdu jakoby to vyznění je poměrně světlejší než původní konec, který nás nechal fakt tápat v temnotách. No. No, ale my se vrátíme k tomu zlýmu, co se dělo na těm place, protože samozřejmě šlo o horor, šlo o film, který byl hodně sledovaný a hodně medializovaný, ale reálně šlo asi hlavně o to, že se natáčel dlouho, tak se o něm mluvilo, že je prokletý, protože spoustě lidí, kteří na něm pracovali, se staly velmi nepříjemné věci, což teda pravděpodobně byla náhoda, protože 3/4 roku nebo kolik je prostě dlouhá doba na to, aby se staly ošklivé věci. A byly tam nějaké ošklivé zranění, usekané prsty a podobně u truhlářů nebo elektrikářů. Během natáčení pak zemřela herečka Vasiliki Maliaris, která tam má malou roli. Hnedka jak skončilo, tak i Jack McGowan, který tam má o dost větší roli. A umírali i blízcí lidí ze štábu, blízcí herců. Umřelo, myslím, že nějaký malý dítě někoho, kdo měl na starosti tuším kameru. A zkrátka to bylo takový docela asi nepříjemný i po té osobní stránce, ale mnohem nepříjemnější bylo, když se zjistilo, že jedním z lidí, kteří tam pracovali, byl i Paul Bateson, což byl člověk, který si zahrál doktora, obsluhuje tam rentgen. To byla i jeho skutečná práce. William Friedkin ho jednou viděl při práci a říkal si, že ho osloví, aby tu práci dělal i před kamerou v jedný z těch scén. A Paul Bateson byl pravděpodobně sériový vrah. Pravděpodobně. No. No ano, je fascinující, svět je malej a všechno je v něm propojený. Jak ty jsi říkal, tak ano, když prostě někomu umře příbuznej nebo prostě kdokoliv a ty jsi zrovna dělal na Vymítači ďábla, tak je samozřejmě jednoduchý dojít k téhle asociaci, že děláš na filmu, který je kontroverzní a který je dost možná prokletej a proto se tohle třeba stalo a proto ti teď umřela babička, i když by třeba umřela ve chvíli, kdyby zpracovala na romantický komedii. To už zpětně rozklíčovat nejde. Ale tady Paul Bateson, tam myslím, že ty důkazy jsou poměrně určující. On byl v roce 1979 odsouzený za vraždu novináře Edisona Verrilla a z vězení vylezl v roce 2003. Ale už za mřížema se chlubil, že těch obětí bylo víc. A údajně zabil několik homosexuálů z Manhattanu. Nezapomeňte, že to byly 70. leta, tenkrát ta atmosféra v té společnosti byla trošku jinde. A aniž bychom zabíhali do detailů, tak mezi roky 1975 a 77, tak tady Paul Bateson evidentně nerentgenoval lidi jenom v nemocnici, ale měl nějaké svoje předsudky a neváhal
neváhal vzít do ruky zbraň a... Možná, ty vraždy mu nebyly nikdy úplně přišitý, nebyl z nich usvědčený, hodně s tím machroval. Šlo vlastně o případ právě, jak se říkala, z let 75 až 77, případ, který mu se přezdívalo Backmurders, něco jako pytlový vraždy, protože v řece Hudson byly nacházeny pytle, ve kterých byly na kusy rozsekaný lidský těla. Policie Batesa neusvědčila nikdy. Ale důležitý je, to je důležitá část toho případu, že ty pytle byly z té nemocnice, že na nich byly ty popisky, takže to vlastně jim umožnilo to nějakým způsobem propojit s tím Batesem. Samozřejmě je to nepřímý důkaz, takže ano, musíme být jenom v rovině spekulací, ale Williamu Friedkinovi to stačilo k tomu, řekl si, hele, to je zajímavý, když se to začal medializovat a William Friedkin, samozřejmě tohle bylo o pár let později, William Friedkin byl obrovská hvězda, a tak ho ve vězení navštívil a snažil se z něj dostat podrobnosti, jak to teda bylo a jestli teda machruje, nebo jestli ne. A dokonce mu slíbil, že když mu něco poví, takže by z toho mohl být film. On mu nakonec toho moc nepověděl, ale Friedkin ten film stejně natočil. Tak, v roce 1980 takovou velmi nepříjemnou detektivku, ve který Al Pacino musí proniknout do komunity newyorských homosexuálů, který někdo brutálně vraždí. A je to i vlastně, nebo pokouší se to být hodně psychologický film, protože ten hlavní hrdina tam dost bojuje i s tou svojí sexuální orientací, ale byla to doba, kdy se s tímhle tématem asi nepracovalo tak důstojně, jak by se zasloužilo. Takže zpětně je na lovu považovaný za opravdu velmi kontroverzní a docela i problematický film, ale řekl bych, že rozhodně zajímavý. Není tak dobrý jako Exorcista, není tak dobrý jako Francouzská spojka, ale myslím, že stojí za to ho určitě vidět kvůli tomu, že je zkrátka jiný, ale je to hold trošku relikt svojí doby. Tak no a u Démonů ještě pořád zůstaneme, protože jestli ten film něčím vyčnívá, kromě úvodní scény, což je záběr, který patří k jedním z nejpamátnějších a pravidelně se ve všech anketách dostává do čela takových těch vizuálů, který si skutečně pamatujete, jak tam ten otec Merin vystoupí před tím domem a vypadá to jako obraz, vypadá to úžasně, ale jestli ten film trumfuje, ten vizuál něčím, tak je to ten zvuk. A nejde jenom o hudbu, jde i o ten samotný zvuk, protože byla potřeba tam celou řadu zvuků vyrobit takzvaně od nuly. Takže takový ty experti, co sedějí s bedničkou plnou různě schnilého ovoce a prapodivných rekvizit a různě do nich mlátí, aby vyrobili zvuky, tak ty se tady pořádně nadřeli. Ale největší částí toho zvukového designu, který už z hlavy nedostanete, tak je samozřejmě ten démonický hlas tý malý Regan, to, co vylejzá z tý malý holčičky a vy najednou nevěříte vlastním uším. A to je jedna z těch nejděsivějších věcí, která paradoxně po celou tu stopáž funguje. Není to tak, že byste měli tu první šokovou terapii v té první scéně, pak už jste to brali jako, že jo, tohle se prostě normálně děje. Není to jenom to, co ta holčička říká, ale je to, jak to říká. A je to fascinující i po letech, i při opakovaném zhlídnutí. Tohle se jim povedlo úplně na jedničku, ale nebylo to na první pokus. No, určitě to nebylo na první pokus. Logicky se nejdřív pokoušeli tvůrci zařídit to tak, aby mluvila samotná Linda Blair. Bylo to asi nejjednodušší a hlavně logické rozhodnutí, takže se pokoušeli nějakým způsobem manipulovat s tím jejím hlasem, ať už s pomocí techniky nebo s pomocí jí samotný, ale zjistili, že to prostě nejde. Furt to byla relativně malá holka a neskušená herečka. Takže William Friedkin zavolal paní, která se jmenuje Mercedes Smith Cambridge. Byla to Oscarová herečka, měla i Zlatý globus, ale byla hlavně ve 40. letech obrovskou rozhlasovou hvězdou a s tím svým hlasem samozřejmě uměla pracovat. Takže jí řekli, že bude dabovat Démona Pazuzu a podobně jako její herečtí kolegové kvůli tomu zažila strašlivé věci. Mimochodem, jak jsi říkal, že je logický, že zvolili tu Lindu Blair
jako že to bude říkat všechno ona a že ty zvukaři to potom nějak různě zmanipulujou a budou to zpomalovat a různě deformovat, nad čím strávili desítky hodin. Pak to pustili Friedkinovi a ten řekl, že to je slabý a že teda radši najmou někoho, nějakýho odborníka. Ale už jenom ta, jako k Friedkinovi mi to samozřejmě sedí, ale už jenom ta představa, že tu 12-letou holku necháš říkat některé ty věci a že tě nenapadne, že by se to teda mohlo nadabovat a že holčička bude jenom otvírat pusu. Tak jako, ano, prostě 70. leta, co vám máme povídat. Všecko muselo být naživo a před kamerou a v kameře. Ale nakonec se k tomu dostala ta Mercedes, skutečně vážená rozhlasová herečka. Orson Welles o ní tenkrát řekl, že je hlasem své generace a že má zlato v hrdle. No a to zlato v hrdle se rozhodla milá Mercedes potrápit tím, že kloktala syrový vejce, pálila jedno cíko za druhým a prolejvala se viskou, aby dostala takový ten krásný řezavý hlas, aby to opravdu skutečně bylo démonický. No a protože William Friedkin to slyšel a říkal, to je dobrý, ale ještě bychom tomu mohli trošku pomoct. No, takže on vlastně chtěl, aby se opravdu vžila do role démona, který se na plátně prakticky neobjeví, a nechal jí přivázat k židli, což je při nahrávání zvuku docela neobvyklý postup, ale holt je to herectví a Mercedes McCambridge se rozhodla pojmout to velmi profesionálně. V rádiu asi takový věci moc často nezažila, ale odvedla skvělou práci. Nakonec to dopadlo trošičku nepříjemně, protože sama si řekla, že nechce, aby byla v titulcích uvedená, protože nechtěla zastínit Lindu Blair a její herecký výkon. A když zjistila, že se tak skutečně stalo, tak vlastně takovou radost úplně asi neměla, respektive takovou radost neměly herecké odbory a trošku se tam obě ty strany hádaly o tom, aby jestli bude nebo nebude v těch titulcích, a protože by se to měla zasloužit a jsou na to nějaký pravidla. Nakonec se tam to její jméno dostalo, ale chvilku to trvalo a museli do toho hold promluvit právníci. Mhm. No a když jsme u toho zvuku, tak samozřejmě nemůžeme vynechat hudbu, ikonickou hudbu. Ten soundtrack je dodnes nedílnou součástí nejen Vymítače ďábla, ale hororu jako takovýho. Friedkin si hned na začátku řekl, že chce toho nejlepšího v oboru. A ten nejlepší v oboru to byl miláček Alfreda Hitchcocka Bernard Herrmann, který samozřejmě požíval v Hollywoodu obrovský vážnosti. A Friedkina nenapadlo nic lepšího, než ho pozvat na projekci hrubý verze, protože soundtrack se většinou dělá úplně nakonec. No a když milej Herrmann vylez z toho projekčního sálu, tak mu řekl, že je to sice hrozná sračka, ale že on genius, vizionář, nejlepší skladatel na světě, že se to teda pokusí zachránit, ale že chce absolutně volnou ruku. Načež teda Friedkin říkal, OK, fajn, došel za roh, pak se vrátil a poslal Bernarda k čertu. Poslal k čertu i Lalo Schifrina, což je samozřejmě jako slavný žestový kouzelník, autor hlavního motivu Mission Impossible, autor soundtracku k Enter the Dragon a dalším klasikám. Emityville horror třeba. Ano, ano. A on je takový jazzíčkovej. On samozřejmě jako umí těma svýma nástrojema a těma svýma trademarkama vyrobit takovou trošku dusnější atmosféru, ale Friedkinovi se to nelíbilo. Friedkin myslel, že to je málo, že to není dostatečně démonický, takže ty aranže odmítnul, milého Schifrina taky poslal po vodě, ten samozřejmě potom ještě složil spoustu ikonických soundtracků, takže vám to nemusí být líto, ale trošku s tím Friedkin bojoval, s tím, aby našel tu správnou inspiraci, ten správný zvuk. No a naštěstí, když byl v kanceláři nějakého šéfa nahrávací společnosti, tak protože on skutečně hledá tu inspiraci všude, tak si tam začal prohlížet LPčka. LPčka jsou gramofonové desky, je to něco jako CDčko, doufám, že nejste tak mladý, že nevíte, co je to CDčko, ale je to větší a je to černý. Ano, je to dlouhohrající, proto je to LP jako long play.
A je to hrozný štílo, mám jich doma docela hodně a je to taková ta jako věc, která mi dělá radost, když si to pořídím. Každopádně ty jsi říkal, že tam našel LPčko Tubular Bells od Mikea Oldfielda a zalíbil se mu hlavní motiv. Když jsem si tohle četl v těch poznámkách, co tu před sebou máme, tak jsem si vzpomněl, že vlastně od Oldfielda znám akorát takovou tu písničku, kde je ten klip, kde tam pochodují ty tučňáci. Takže mi to nedává úplně smysl, ale jako chápu, že asi to nemám naposlouchaný takhle do detailu. No tohle jsou ty zvony, že jo? Když si vzpomeneš na ten hlavní motiv toho Vymítače ďábla, tak je to takový to dun dun dun, a pak tam někdo hrozně třískne do toho zvonu. Já tak tam vidím ty tučňáky. To jsou ty zvony od toho Oldfielda. Ťap, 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 ano. No tak oni ty knězové vypadají trošku jako tučňáci, viď? Jsou černobílí. Máme to tady. Možná remake Vymítače ďábla s tučňákama by měl nějaký potenciál. No crossover s tučňákama z Madagaskaru, no by to šlo. Ale on jako vůbec užití toho Oldfielda je jako dosáhlo docela nevídaného efektu, protože tím, že vlastně použil tu progresivní hudbu a teď ještě vlastně je to v konkrétním motivu jednak, kdy jsou nějaké nájezdy vlastně na ten dům v Georgetownu, ale v delší verzi je ta skladba použita v momentě, kdy Ellen Burstyn, říkám to dobře, Ellen Burstyn... Jo, to je v pohodě. Prašit tě kvůli tomu nebude, neboj. Jo. Delší je to třeba v momentě, kdy Ellen Burstyn kráčí ulicemi Georgetownu a do toho právě hraje ten ikonický motiv. Ono to vlastně působí úplně stejně, jako když Jamie Lee Curtis kráčí po ulicích Haddonfieldu a do toho hraje ta Carpenterova hudba. Jo. A vlastně dokonce ono se traduje, že právě užití takto progresivní hudby inspirovala Argenta k tomu, že oslovil Gobliny, aby skládali vlastně tu progrokovou hudbu k jeho filmům a zároveň se uvádí, jakoby, že tímhletím se inspiroval i ten Carpenter prozmiňovaný Halloween. Jo. Nicméně vlastně Oldfield není jediná hudba, kterou ve filmu použil. Použil primárně hudbu, která nevznikala pro ten film, použil hudbu polského skladatele Krzysztofa Pendereckiho, který vlastně skládal hudbu inspirovanou hrůzami druhé světové války, protože sám zažil. A Friedkin vlastně pracoval s hudbou do té doby trošičku neobvyklým způsobem a on ji nepoužíval jakoby v symbioze s tím, co se děje na obraze, ale s výjimkou samozřejmě toho Oldfieldova motivu, ale užívali spíš jako takový sound design. Jo. Proto právě jakoby ta hudba toho Pendereckiho, která je opravdu taková, jak to říct, skřípavá, takže jakoby byla tam vyložena jenom v pozadí pro doladění té atmosféry. A vlastně jakoby svým způsobem odstartoval i další trend, a to je právě užívání jakoby Pendereckého hudbu v americké kinematografii. Do té doby fakt byla jenom v polských filmech, ale když si to vemete, tak od té doby ji vlastně použil Kubrick v Osvícení, Lynch ji začal používat, objevila se třeba ve Zběsilosti srdce v Inland Empire. Určitě se ji budete pamatovat z Twin Peaksu, z toho návratu, kde byla použitá v té černobílé epizodě God of Light během toho atomového výbuchu. Samozřejmě použil i Scorsese, to bylo tuším v Prokletém ostrově s DiCapriem, ale objevila se třeba v Heavy Metalu, objevila se v Cravenových lidech pod schodech a dokonce ji použili i v Zajetí démonu 3, které jakoby těžce vychází právě z Friedkinova Vymítače ďábla. Že to je v podstatě takový hudební Wilhelm Scream. Dalo by se říct. No. A vlastně mimo to využil i nějaké aranže Jacka Nietzscheho. Jo, takže jakoby ta plejáda těch umělců, kteří se v uvozovkách podíleli na tom albu, je docela dost pestrá. Mě vlastně nepřekvapuje, že on si to takhle poskládal z různých zdrojů, aby se nemusel bavit s jedním konkrétním skladatelem a neustále mu vracet tu hudbu, co se mu nelíbí, protože to bychom se asi toho Vymítače nikdy nedočkali. Ale v důsledku z toho vznikla hudební kulisa, kterou do dneška ty horory používají. V podstatě ten styl té hudby, takový to vyvolání toho vnitřního neklidu, jako když vám nějaký pavouk leze po zádech, že se rozhlížíte, odkud ten zdroj hudby vychází a ta hudba samotná tím svým vzrůstajícím neklidem vlastně upozorňuje na to, že na vás něco od někud pravděpodobně vyskočí, tak to vlastně můžeme vysledovat v tom žánru, no v podstatě na
na každoroční bázi. Skoro bych řekl, že pokaždý, když neslyšíte v hororu nějakou konkrétní hudbu a slyšíte právě tuhletu zneklidňující kulisu, tak to má ty kořeny tady. Tak když to není rozbitý, tak to neopravuji, že? Je to tak. No a už se blížíme do finále, dámy a pánové, blížíme se do kin, uvedení filmu a myslíte si asi, že jo, tak teď už je to ten happy end, teď to nahrabe ty stovky milionů, studio bude spokojený, Friedkin bude spokojený, autor předluhy bude spokojený, ale ne, dámy a pánové, tady to teprve začíná, tady začínají ty davy s těma sudlicema, teď už teda doopravdy. Uvedení tohohle filmu odstartovalo absolutně neuvěřitelnou kampaň, křížovou výpravu. Samozřejmě můžeme si říct, že z toho ten film profitoval, protože ho chtěli vidět úplně všichni. Jak ty lidi, co se těšili na pořádnou hororovou nadílku, tak ty hejtři, co chtěli vidět, jestli je to skutečně dílo satanášovo, který by se mělo zakázat. Takže to pro jistotu nejdřív zakázali, no ale pak si našli cestu k tomu, aby to viděli, protože přece chtějí vědět, co je to zakázaný a na co by se neměl nikdo koukat, aby to svým dalším ovečkám mohli zvěstovat. Tak, premiéra byla v prosinci, což dneska jsou samozřejmě velmi prestižní data, tyhle ty prosincový, tehdy to tak úplně nebylo. A studio jenom doufalo, že se jim to nějak zaplatí, když už do toho navali tolik peněz a tolik energie a tolik strachu. A nikdo vlastně nečekal, že to bude až takhle obrovský hit, ale ta kontroverze tady zafungovala, jak říkal Vašek, vidět to chtěl úplně každej. Obyčejně se říká, že ten pojem blockbuster přišel s čelistma, že lidi stáli fronty na lístky přes celý blok. Je možný, že by se to mohlo vlastně úplně stejně pojít i s tím Vymítačem ďábla, protože ty fronty opravdu byly strašně dlouhý. A vidět to chtěl úplně každej. Velká výhoda bylo, že se povedlo ukecat ratingovou komisi MPAA, aby film dostal R-ko a ne X-ko. Když film dostal X-ko, tak to v podstatě je neprodejná věc. Většinou to dostávali třeba pornofilmy nebo opravdu nějaký extrémně násilný a nevhodný věci. Tady se samozřejmě debatovalo o tom, jestli toto X-ko by nebylo vhodnější, ale dopadlo to dobře. Takže no, Friedkin samozřejmě řekl, že na tom nebude vůbec nic měnit, ale komise nakonec sama řekla, že ten film je svým významem tak důležitý, že by ho lidi měli vidět. A kdyby mu napálili X-ko, tak to samozřejmě neuvidí vůbec nikdo. A oni měli pocit, že to poselství toho snímku je natolik klíčový a natolik zásadní, že i když se tam teda odehrávají nechutné věci a hrozné věci, tak ve výsledku samozřejmě je důležitý, aby se tenhle film k americké veřejnosti dostal. A přesně to se taky stalo. Tak, lidi nechodili za poselstvím, ale chodili za tím šokem a za tou kontroverzí. Takže vlastně nikoho moc nepřekvapilo, že se do kina pokoušeli dostat i děcka, lidi, kteří prostě nespadli do toho ratingu R. Kolem filmu se potom objevila spousta takových informací o tom, že tam někdo dostal infarkt nebo že došlo na potrat a to prostě chcete vidět, že jo? Co jiného byste chtěli dělat vo Vánocích, že jo, v kyně. On to byl takový bobřík odvahy, že jo, svým způsobem. Tak, no. Ale samozřejmě to, že to byl až takovýhle fenomén a že se stal fenoménem u mladých diváků, kteří na něj oficiálně moc neměli chodit, tak to samozřejmě ty strážce morálky taky nějakým způsobem aktivizovalo, takže docházelo k těm zákazům promítání a podobně. A dokonce Linda Blair musela dostat ochranku, protože náboženští fanatici byli přesvědčeni, že ona ve svých letech, kdy podle mě tyhle věci úplně neřešila, glorifikuje na plátně satana, zaslouží si upálit nebo něco podobného. No, takže ten film řešil opravdu úplně každý. Pravděpodobně si myslel, že Linda Blair to ani nehraje, že je možná ještě pořád posedlá, víš, taky klepali třeba na okno, že jdou vymítat. No, lidi jsou blbí. No, nicméně tady se skutečně pořádala i satanská turistika, kdy některý vesnice, samozřejmě na základě toho, že jim ten kněz, který tam byl, jeden z těch hlavních pilířů té komunity, tak jim napovídal, že teda je to nejhorší možná věc, co se kdy na planetě udála a že je potřeba to zakázat. Tak ty starostové ze své funkce samozřejmě to zakázali promítat v tom městě, no ale protože ovečky to chtěly vidět, ovečky chtějí být vystrašeny, tak se objednal autobus a jel se do vedlejšího města, kde se to promítalo. A tam pohoršovalo se, plnili, se společně, že jo? Tam se plnili ty kina, samozřejmě každý si dal
panáčka nebo dva na kuráž, aby to teda přežil, a z toho pak vyplývaly ty historky. Stačilo poslat televizní štáb a roztáčela se hezky ta spirála té mediální senzace, kvůli který na to chodilo čím dál tím víc lidí. A minula zima, minulo jaro a pořád byl vymítač v kinech a pořád to bylo vděčný téma. Lidi se navzájem ptali, jestli už si to viděl a viděl si, co tam ta holka dělá, a pane bože doslova. Řešil se to nejen v kostelích, řešil se to i v kancelářích a díky tomu samozřejmě vymítač utržil obrovský peníze. Hlavně tady ale zafungovalo to, že ta realita nebo ten horor byl mnohem působil mnohem realističtější a mnohem ověřitelně, že se opravdu něco takového mohlo stát. Lidi už se nebáli Drákuly a mumie, ale najednou tady opravdu byla 12-letá holka z úplně obyčejný, běžný rodiny, která mluví tak, jak mluví. Samozřejmě se to z psychologického hlediska řešilo i jako nějaká vzpoura mladý generace vůči tý starý a podobně. Ale zkrátka to, že tam ta Linda Blair dělá s krucifixem takové šílené věci, bylo opravdu pro spoustu lidí šokující, protože něco takového nikdy neviděli a ani se to nedokázali představit. Takže ta hrůza se opravdu fungovala jako hrůza i na celou tu společnost. A někdo to chtěl vidět, protože si to chtěl užít, a někdo to chtěl vidět, protože chtěl vědět, jestli to je opravdu tak děsuplný, jak se o tom mluví. No a hlavně může se to stát i ve vaší ložnici. Tak. Známej vám přiveze nějakou cetku z Dálného východu, vy ji vezmete trošku hadříkem, aby se víc leskla, najednou z ní vyskočí démon, ten vás ovládne, jak už tady říkal Honza, ten strach z té ztráty kontroly nad vlastním tělem a nad vlastním životem, ten je samozřejmě všudy přítomný a můžeme jít v Americe zpátky o těch pár století, máme tam ty čarodějnické procesy, nejrůznější rituály, skutečný případy, které samozřejmě byly medializovaný a kterýma se ta knižní předloha taky inspirovala. Takže ten strach v té bohabojné společnosti tam samozřejmě byl, a tím, že se ten film odehrává v ložnici, která vypadá jako průměrná americká ložnice, tak to samozřejmě tomu publiku vleze mnohem víc pod kůži než nějaký srandovně namaskovaný mumie vyrobený z rolí toaletního papíru. No, takže byl to úspěch, a když přijde úspěch, tak přijdou samozřejmě sequely. Já jenom ještě ti do toho skočím. Já si myslím, že tam možná jakoby do určitý míry hrál prim i to, že vlastně ta hruza byla fakt izolovaná jenom na ten pokoj. Jo? Takže ty si ty diváky děsil už jenom tím, když ty postavy, jakoby okolní postavy měly vstupovat do toho pokoje. Takže fakt jakoby ty diváci se krčili a prostě nechtěli, aby tam vstupovali. Jo? Jakože už tímhletím prostě je to fakt tak úžasně zarámované, že jakoby ta hrůza byla fakt cítit prostě dopředu. Vstupuješ do pekla a peklo je ve tvém dětském pokoji. Přesně tak, no. Ale u těch sequelů tam to dopadlo vlastně velmi zajímavě. Já nechci říct úplně dobře, ale zajímavě. Dvojka Vymítače ďábla je obecně považovaná mezi těma velkýma filmama jako jedno z nejhorších pokračování vůbec. Sice v něm hraje Richard Burton, sice ho točil John Boorman, který dělal Excalibur, ale je to opravdu dost mizerný film, ze kterého já osobně si pamatuju akorát takový hezký záběr na nějaký dvě skály. Takový žlutý. Oni mimochodem samozřejmě oslovili Friedkina okamžitě. Hmm. Okamžitě po první víkendu mu volali, jestli pro ně teda natočí dvojku a že mu snesou modrý z nebe. A Friedkin je poslal do háje, pravděpodobně řekl něco ostřejšího. Třísknul jim telefonem a už o tom nikdy nemluvili, ale to samozřejmě správně vychovaného producenta nezastaví. Tak a já si tu dvojku jinak moc nepamatuju. Je tam vlastně něco zajímavého nebo ne? A rozšiřuje to mytologii trošku, ne? Trošku to rozšiřuje mytologii, jakoby nejzajímavější na tom je, že vlastně vidíš ten film, který vznikl, myslím, 4 roky po jedničce a hraje tam vlastně Max von Sydow, je tam ve flashbackích a je zajímavý, že opravdu vypadá mladší oproti tomu filmu. Já jakoby, fakt když jsem si ty filmy dával po sobě, tak jsem si říkal, jak je to možný, že prostě vypadá tak mladě, když v tom prvním filmu byl přece starý. Jo. Takže to je vlastně zase jakoby efekt toho gumového obličeje, když to tak řeknu, ale jako
na té dvojce je fakt nejzajímavější to, jak vlastně špatná je, protože opravdu, jak jsi zmiňoval, tak za tím filmem stál docela jako hotový Dream Team. Kromě Bartna a Burmana, vem si, že hudbu k tomu skládal Ennio Morricone, jo, což byl velký pojem. Jednu z hlavních rolí tam hraje Louise Fletcherová, že jo, z Přeletu nad kukaččím hnízdem a další jakoby taková méně významná věc, ale myslím si, že Linda Blair nikdy nevypadala líp, než právě v té dvojce, jo. Ale na tom filmu je špatný úplně všechno a co je třeba na těch dalších pokračováních zajímavých, je asi ten fakt, nakolik jsou subverzivní. Že vlastně ty od nich máš všelijaké očekávání, ale výsledek je úplně jiný, než ty si vlastně dokážeš představit. To říkáš pěkně. Já jsem právě u té trojky chtěl zmínit už jenom to, že jí režíroval samotný William Peter Blatty, což podle mě v lidech nevzbuzuje úplně velké očekávání, protože když spisovatel jde režírovat, tak to je, jak kdyby šel, já nevím, zedník pracovat na burzu. Jo? Ty věci spolu nemají zase tak moc společného. Ale ten film je nečekaně fajn a je mnohem víc tlačený do takový spíš hororový detektivky. Vznikal už od víc let později, takže se tam muselo proměnit obsazení, ale je tam tuším Lee Jacob, je tam George C. Scott, což je herec, který mám hodně rád. A myslím, že je tam jedna z nejslavnějších lékaček všech dob. Mluvím teďka samozřejmě o scéně v nemocnici s jeptiškou, kde to po stránce nějakého jako šponování atmosféry a následného střihu a práce se zvukem funguje opravdu geniálně. A ten film je velmi solidní, si myslím. No hele, ona ta scéna funguje jakoby ještě víc tím způsobem, protože vůbec jakoby celý ten prostor je tam snímaný poměrně dost dlouho, než opravdu ta lékačka přijde. A vlastně jakoby předchází ještě jiná lékačka a to je ten moment, kdy ta sestra přijde do toho pokoje a vyletí tam na ní deka, protože zbudí nějakého spícího doktora. A ty jako divák si řekneš, OK, tu lékačku mám za sebou a pak teprve přijde jakoby ta sestra z toho zádveří. Jo? Takže ono je to fakt jako geniálně vystavěná scéna. Ale máš pravdu, von Blatty ten film vlastně zamýšlel jako detektivku. A třeba fakt jakoby ona od prvopočátku, byť se třeba jakoby vyhýbá nějakému zobrazování násilí a jenom se tam o těch vraždách mluví. Že ty vlastně ani nevidíš výsledek, vždycky vidíš jenom prostě to tělo překrytý plachtou, ale je to poměrně dost sugestivní tím, jak je to natočený prostě i těma skvělýma hercema. A jakoby já bych to, jako nebál bych se přirovnat to až k Fincherově 7. Teď jsem to chtěl říct. Jo, takže fakt jakoby, než se tam začnou objevovat nějaké nadpřirozené prvky a ono, údajně, já jsem třeba nevěděl, on existuje nějaký sestřih, který se fakt jakoby je složený z archivních záběrů a blíží se tomu původnímu záměru toho Blattyho. Jakože fakt původně to měla být spíš mysteriózní detektivka, kde ty nadpřirozené prvky byly víc naznačené než diskutované, ale samozřejmě producentům se nelíbilo, že to má tu nálepku exorcista a nedochází tam jakoby k tomu vymítání toho ďábla, takže samozřejmě jakoby nechali ho tam naroubovat prostě na sílu to závěrečné vymítání, které opravdu jako působí jak pěst na oko, jak z nějakého jiného filmu, ale i tak si myslím, že ten film jakoby z toho vyšel se ctí. Tak no, jeho asi jedinou nevýhodou je to, že je součástí této série, kde navazoval na jeden geniální film a jedno obrovský zklamání. Ale rozhodně je to pozoruhodná věc. U dalšího pokusu o oživení exorcisty není pozoruhodný ten film, ale spíš ten proces. Tam si necháme do detailů třeba někdy na jindy, ale mluvíme tady o prequelu, který se vlastně točil 2,5krát, jestli dobře počítám. Je to prequel z 50. let, ve kterém hraje Stellan Skarsgård, hraje mladou postavu Maxe von Sydowa, odehrává se tuším někde v Africe a je to o jeho prvním setkání s démonem Pazuzu a je to vlastně problém v tom filmu je, že jednu verzi natočil Paul Schrader, tu potom vzali, aby ji přetočil René Harlin a údajně se k tomu potom Schrader zase musel vracet a znova to přetočit a žádná z těch verzí není dobrá. Takže to byl takový opravdu extrémní hollywoodský divoký omyl, kde je mnohem zajímavější ten bordel, ale jak říkám, je to nadlouho, takže to si třeba někdy necháme do něčeho, kde budeme probírat takovýhle hollywoodský minely. Máme tu i seriál, který se dočkal tuším 2 sezon a máme to bohužel i pokračování z letošního roku, který bude mít další 2 pokračování a nikdo je nechce vidět.
No, možná nakonec na základě tržeb ty zbylé dva filmy nevzniknou. To by Jako bylo hezký. doufejme, že v Blumhouse mají trochu soudnosti. No. Doufejme, že nevzniknou a že Davida Gordona Greena bude strašit Friedkin, že mu bude střílet pistolí za postelí. Tak já mám pocit, že Friedkin někde řekl, že když se ho na to ptali, tak byl jako pohoršen tím, že pokračování jeho nejslavnějšího filmu bude točit režisér filmu Travička zelená, což je typicky Friedkin, ale v podstatě má ten chlap pravdu. No. Je to tak, je to tak. A samozřejmě ta jednička po 50 letech je nedostižným etalonem. Já si myslím, že všem těm pokračováním, prequelům, rebootům chybí ten hlavní démon. A není to ten Pazuzu, je to ten William Friedkin, protože on byl ta duše toho filmu. On byl to, co mu propůjčilo tu jedinečnost. On byl ten démon na tom place. A je dost možný, že v některých z budoucích speciálů se budeme věnovat i dalším jeho filmům, ať už je to ta francouzská spojka, nebo Žít a zemřít v LA. Ale samozřejmě, kdybychom přišli i na nějaký horor ještě, tak jak jste viděli, Honza nám do toho vždycky tady vstoupil a začal sypat z rukávu všechny různé reference a divný filmy, o kterých jste nikdy neslyšeli. Většinu těch filmů najdete v té naší knížce, ale kdyby se vám náhodou do ruky nedostala, nebo jste v ní jenom zalistovali, tak my tam určitě najdeme inspiraci i pro naše speciály. A když budeme mít nějakou vypečenou hororovou klasiku, jejich přesah skutečně jde do takových detailů a do různých větví, kde my s Matějem už se necítíme tak pevní v kramflecích, tak si třeba Honzu zase pozveme na nějaký takovýhle chytrý strašení. Tak jo, od nás je to asi všecko. Od nás je to dneska všechno. Puste si Vymítače, zasněte si přitom. I po 50 letech je to velká pecka a při každém dalším zhlídnutí tam najdete nový a nový věci, protože ten film je skutečně plnej vrstev, plnej motivů a má co dát každý generaci. A když už budete u toho, tak zkuste dát šanci i té trojce. Já myslím, že budete mile překvapeni. Tak dvojce nemusíte. Není potřeba ani pro třetí díl. Tak, super. To bude pro dnešek úplně všechno a my se těšíme u dalšího vzpomínání na klasiky našeho i vašeho mládí. Zase naviděnou a naslyšenou. Čau, čau. Čau. Díky, ahoj.